Je. A jsme tu. Já jsem normálně v černé pustině sám, samotínký. Čekáte tam, čekáme na Vojtu. Čekáte na Ale platformě. já reálně nic nevidím. Snačíte. Ono se to načítá. Kde to jsme do Tam píči? ještě odkud. Já jsem jenom prostě na tom... Na obsidianu. A vygeneroval se tak chunk. Pav. Už je zaplý? A teď mi to zase Jsem tam? odpojilo. Mě to odpojilo z Čekaj, jakého důvodu. Mikuláš. O ne. On to zase krešlo. Zase to krešlo. Jaj. O ne. Hmm. O ne. Co se děje? O ne. Největší výzva nebude dneska drak, ale server. Ale server. Zkus tam hodit ten poslední boost někdo, že to ještě nezaktivoval. Marko! Já už jsem to dělal, tak já to dělám znovu, klidně. No ale znovu, Zkus. no právě že znovu. No, Já vím, že znovu. Ale jako už znovu. Takže už to na dělal, to píše jen 2000. už to dělal Měl jsem dvakrát? Já, Mikuláš, Protože jsem to dělal. Jo, takže jsi to udělal už dvakrát. No, hele, já to udělám radši klidně znovu. Okay. No, to mám hodně kliku. to je vždycky kámo. Zobrazit log. No, Furt to nejde. Do toho mi tu hraje soundtrack ze Silent Hillu. To je fakt smutné. No. Mám tu ten nejhorší parkour na světě akorát. Oh. to je velice zajímavé, ono to nepíše, že by to mělo nějaký problém. Tak to zkusíme ještě jednou. Oh. Ale zase reklamu po něch chci, ať se kouknu dobře. Pičo, ten parkour na spawnu už mi začíná jít. Hell je. No. Aha, počkej, já jsem to tam viděl. Po třetí. O ne. To je to 4krát zase. No a jakže tam ten server ještě jednou? Ne, to teďka nemůžu najít, já jsem se zkouřil, takže se omlouvám. V pořádku. Je to, jak máš IP adresu na tom serveru, tak to máš tu IP adresu. A kde přesně? Máš Discord, máš Pockets, Minecraft odkazy, IP adresa a oznámení. Jo. A pošli nám houby. Došli nám houby lidi. Ne, ať nám pošle houby. Za tohle skryté info. A trávu. A jeho pana Tráva, otroka. Pana otroka. Pana otroka. Johnnyho. Pan otrok se sám neuživí přece. Ano, trok spí zas. On zase přeudil a usnul? Jo. To je Dreamcam, přece jenom. Víte co lidi? No jako, Spinka. Já jsem ho no, nevynakušujem. však zítra jenom 9 hodin. Ještě k tomu bez oběda, takže už zase pro pizza tašky, kámo. Yes, to je Ale základ. vezmu si asi nějaký nějaký ten špenátový burek. Píčo, už jsi přešel? Už jsem ti ukázal, jakože co je posledně- Amerika? Poslední, ten burek byl dobrý, kámo. Že? Proto to vždycky beru, to je největší chalec. K tomu ten... Já jsem třeba 2 burky a 2 pizza triangly. Do toho ještě ten Crazy Wolf. To je normálně, že oběd hodnoty 1 000 000. Ano. Ano. A zítra píšeme co? Ty děti nebudeš zkoušet, ne? Co?
Jaké dějiny zas? Zřejmě nás bude zkoušet ústně. Jakože bude mít, ona bude vykládat a my máme za úkol doplňovat. Tak to je v klidu. Aby 2 hodiny. CNCčka, matematika, dějiny, technologická dokumentace, dějiny, informatika. To se dá, Cíček je v pohodě. Pičo, to je řeknu cokoliv, já jsem tak trochu inženýr dějin. Inženýr, pane. Jo. Fakt jako jsem jeden z největších retardů v té třídě, ale jdou mi vždycky ty věci, komu nejdou nikomu. Je to tak. jako čárky z češtiny. Co? Co jsi tam napsal dneska? Kam? Do té slohovky. Psal jsem o budoucnu a psal jsem o tom, že vlastně naše historie se rýmuje a začal jsem tam psát, že nejspíš... Počkejte, jenom rychle, napojte se postupně. Nejspíš, že v následních 20 let budeme prostě zažívat to, co se stalo v první polovině minulého století, takže jakože nějaká světová válka, nějaké zvěrstva, jako koncentráky a tak. A dá se to nedopsat, ale prostě zaměřuju se na to, že prostě teď se zase přetrpíme jako kokoti, aby jsme si uvědomili, že mír je lepší. No a prostě tak to půjde furt dokola. Protože lidstvo se nikdy neponaučí. Už to jede, Vojta, si můžeš napojit. Hej, ten drak je jináčí. Já nevidím co draka ještě. Máte někdo jídlo? Já mám ryby. Moje ryby. Já nejsem fendu. Můžeš se pojít. O ne, seká se ti brutálně. Extrémně. Mně no. Byl lak. Než si položil to ender chestu. Aha. Teď se mi to laglo. A pičuti endermeni jsou sick. Ale drak to nikde není. Já se celkem bojím těch endermenů. To je prostě vejce jenom. The fuck? Jo, dobré. Já jsem si říkal. Jo, dobré, já jsem si říkal. Fakt to je jenom vejce. Já jsem si říkal. To totiž, ono je zbrzlé. Pojďte všichni k tomu portálu. Do prostřed. Já tam chci dát ještě tu rámku. Yes. Uděj, počkáme na tebe, neboj. Jako až nechci. No jo, to mě to nejde normálně, já jsem asi kopil. A jakou rampu? Ne, v pořádku. Chceš helpos, nebo to víš? Jak na to? No, já to zkoumám teďka právě, že. Rozklikám ty odkazy a... Co to je za kamen? Co je za knihu? Co to za knihu? Actually, the book, it doesn't carry an enchantment, but it goes in the direction of the largest opening in one of the pillars. Když dáš na ten krafťák, tak něco udělá. Jo, já mám knížky, když tak navíc. Co k tomu musíme hodit? K těm knížkám. To. Ještě něco jsme tomu měli hodit, přece knížky a něco k tomu hodit, aby se stala ta speciální knížka. Hej, já si vemu to vejce, jo? Nějaká věc tam měla být, no. No. Nebyl to ten Enderman Flash? Nech to vejce na pokoji. Tu jsi klikl. Já? No? Já ne? Kde je? Tu? Tady je vejce. To jsi nic neudělal, co děláš? Ten krafťák nefunguje Teď jsem matka já. Ne, moje dítě. Někam zmizel. Pubertan. Možná ne do overworldu. Myslím, že to bylo kup, takže to neví. A to je jedno, ono to vlastně vypadá z draka, A jak to teda funguje, jak vyvoláme draka? Já ho spawnu. Po mě jde nebo co? OK, genocida. Čili jak to, že už můžeme zpátky? Co? Píču. Obsadíme jim to tu. Ano. Se opravdu asi trochu.
Nech mi ho. Hm? Nebo kdo tu zase není? Kdo mě Já žrtl Já. do portálu? Beklavin dělá ramku, ale to je v pořádku. Sorka. Pohoda, pohoda. Kamo, kdo mě zhodil do toho portálu? Zase to nebyl. Já to nebyl. Já zase pokud zhodil Vojtu. No já taky ne. Tak to je Tak kuky, kdo? kámo. Já jsem dohrál Minecraft, hoši. To blázen. Penisy. A s čím máš problém, Lukáš? Snažím se to tam dát, mě to nejde na tu IP, no. Tak to se teďkom. No tak Už kdy... to reálně jede, tak to udělám už teoreticky. Třeba v NDíku za Twitter náma. Píčo, co mi přidává lak vlastně? Já jsem dostal potion na štěstí. Nepřidá skoro nic v podstatě. No to je pravda, protože já když jsem se narodil, tak jsem spal do hrnce, kde se zrovna vařil ten laktvar. Jsi jako Obelix, jo? Jo, ale mám jenom štěstí. Pít. Na co musím chodit to vejce? Ty kokos, já prostě 4 sekerka diamantova spal z nějakého villagera. Ší. Takhle? Magore. Ale teda. The next generation. No? Kde je to vejce? Není vejce. Není vejce. Nevím, kdo ho má, kámo. Není Nevím, komu to dal achievement za the next generace. To bude nějaký gay. Jo. Gay to Sparkles Maximus. Takže Juchtel, ten zmrt? Ten zmrdník. Aha. Do píči! Já jsem tam skočil nechtěně. Jsi to viděl? MC lavínku. Oh. Pojď se nám. Musíme proč levituješ ve vzduchu? Zavřeš taky vzduchu. Já se bojím. Neříkej mi, že 5 lidí je moc na end. Děláš si prděl. Já. Oh. Já to běžel a spadlo to nebo co? No, Krištof skočil a přišel podle mě Jo, McLaren do portálu a crashlo to. jo. Co? No za Do všechno. portálu nebo ne? Marko, Marečku, můžeš za všechno. Já nejsem na serveru. Může za všechno prostě. Zajímavé. Já- Tak to prcejte tu rámku a zkusíme to ještě. A už tam byli, ale pak to zase spadlo. Za to můžu asi já, protože já jsem zrovna skočil v Overworldu do Tak Mikuláš toho. také skočil do toho portálu a vrátil se v pohodě. Takže Marko. Marko Šimčík za to může. Jo, Marko Šimeček. Šimešek. Šimeček. Šimeček. Ono už je 8. Já jsem čekal, že tak do 8 to máme. No do 8 máme zabitého draka, ale ještě celý ten M přece bude. Oh, takže no, dneska nejdu spát. Takže už náš havuju Hades. Hades. Hades 666. Víš, co se nám já? Tady mám schovanýho řádnýho liftíka. Teď jsem si zrovna nabil 5 do držky. Takzvaný je Velos pod Peros. Aha. Miluju. Nahled. Nebo si naříznout nohu a tam si je dát. To dělá jenom šmakulády. Tvoje pravé legendy. Aha. Čemu? Já se to podle... už se spouštili mne. Mně to ukazuje, že nemůžu hrát na Minecraft, no já to nechápu. No, to zase spadlo. Z nějakého důvodu.
No jo, no. Sublimace? Já. Všude diky. Oh. Taky vám hraje prostě soundtrack z Silent Hill. Teď? Jo, no ten Minecraft úplně také melancholické skladby. Já mám nainstalovaný texture pack i pro tu hudbu v Endu speciálně, ale nevím, jestli to má ještě někde jiný. Ale zatím neslyším nic moc. Tak ne. Už No je mě- to zaple. Mě tu hraju songy, jako kdyby se měl se zabít. Kámo, co to bylo? Phantom tady letěl. Kratom Crazy. Phantom crazy, ty karton crazy. Já mám skoro zničený armor. Jaký? Má to taky v píči. Mecelavin už to je zaplté. Já ještě nemám ani tu rámku, no. To je Ne, jedno. prci to. Šukej to dálně teďka, fakt. Vypíná draka. OK. Princové jsou na draka. Princové šukaj draky. A jo. Jo, draky, ne dračice, draky. Tak to je hlavní, to musíme dodat. Do té ústavy. Pičo, aby tady byl někdo, kdo chce prcat dračice. Jdeme na to. Děkuju. Mareček už to je dobré. Je to tak? A dělej ty. Co to je? Kolem draka. Hello! Ne, nestřílej to! Ty to trochu bouchne, jo, uprostřed. Nestřílejte ještě Christopher, ne, ještě ne. Ale... Teď? Jo, Drax Endu has ammo. Já mám boss hudbu. OMG. bláznivé. Nějaký- Jeden je dole. Já mám nějaký dobrý drift teda. No techno. Nice. Okay. Pičo, proč to vystřelilo po nás, ale ne po tamtom? Au. Už padá, pozor, ta šak vyvedla celku damage. Je taška. Pičo, ty blesky tomu dělají úplný hovno. Ne, Vyletět elitrou třeba k těm. já to dělám, to zamčené. Já pojedu snad. Dobré. Kulápka, to si nejsem. To je crazy ty zvuky. A to nesmí skočit, no. Máte nebo nemáte boss hudbu? Ne. Jahaj, no nic. No ne, vlak. Kámo, co tu střílí furt ten drak? No, on hituje do země. Kurva. Já mám pocit, že dělám úplný hovno s tím lukem. Já doslova jebu jenom do vás. Ty jsi měl tu... Hoši, Já elektro na sebe. hoši, Tak O, to ne. ne. hoši, Vlak. hoši. Vlak, jak Já jsi. jsem dal Ne, prosím ne. Prosím ne. Jak jsem umřel s věcma v inventáři. Mám pocit, že nemáme umírat. To nám chce říct ta hra. Oh. Aj. Oh. Kámo. No. Jaj. Tak to jo, no. Mám pocit, že ten net trochu nefunguje. Obojí. Zapínám. Počkejte, napojíme se postupně, jo? Než všichni konkurzové napojit se.
První se napojí Vojta. Jo. Vojta se napojí první. What? Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Mňau, mňau. Hallo mňau. Nigga mňau. Juice mňau. Moje pronouns je odteď ni a ga. Jaký gender? Aj! No říkám ni a ga. Už napoj se Vojta první. A gender? Okay. Gender? Kdo se už Dál. Já Mikoláši, jsem nejsem všechno a zároveň nic. Tak, Co? napojuju se já. Já Kdo jsem dal? cisgender. Tak. Je to Vojta? Já nemám rád Já cesty. dávám back. Dobré, jsi tam. Já budu jak boss hudbu. Oh, Napojte se další. mě došly Mám šípy. čekat, nebo mám už čas střelovat ty. Můžeš. ty. Jako z nějakého důvodu... Jo, dobrý. Oh. Já můžu vlastně tím rovným lukem. Když jsem na nejvyšším, tak tím lukem, Jo. jak letí rovně, můžu to. Ale to Yes. tak do tebe. Kunda. Vždycky. Moje Edra má 13 durability. Proč mi to tady dává, že mám... Zničený chestplate, to si jasná. No já už jsem taky celkem v píči. Všechny krystaly jsou dole. Jo. Jak se dostat dolů? Ne, on na mě hodil ten cipakovitý brev. My dáme láhvičky. Já mám. Máš dobrý. Super, super. Jau, co to tu? Co? Mi ubral 2 HP. No, 2 kamí. Díky moc. Já jsem neslyšel luk a trefil jsem se sám. Ten drak už je mrtvý. Tak je brutální. Ne. Ne, není. Letí do prostřed. A jo, to je. Ty, ne, to bolí. Píčo, To bolí. to tam nejde být, to tam nejde být. A já nemám... On permanentně ubral 2 srdíčka, tak fakt. Jo, ne, to není permanentně. Ten brev to dělá, že beru srdíčka, no. On nás bretnul? Jakože napustil? Jo. Okay. Tak to je super. To je super. To si užívám najednou. Lak, hodně lak. Už to zvládá, ale už ten server. Jo, dobrý, už můžu jíst. Nemá jak moc životu? Ty Endermani? No, po Marečkovi. Proč tady džuzna v zemi, ze které nemůžu, ne? Tam tady dám damage, no. To je v píči, že fakt se uchytil Mareček. Co? Tam piči. Jo. Mikuláši, nestřílej to. Dobré. Nemáte někdo jídlo? Jo. Letí pryč. Já mám dole, mě ten drak hodil dolů. Už to už dal Pojď nahoru, bratře. Z jaké strany dole? Tady. Tady, pojď. No a kdo nás teda bretne? Je to všechno jídlo, co mám. Ahoj, já mám jedno hápko. To jsem už šalkr. Dejte mi ho, prosím. Já si chci najít, ale... Lak. Tak to ne. Tebe tady zabo ten šálkr. Oh. Jo, šakry tady jsou.
Pozor na ně. Oh. Au. To bolí hodně. Yes, já mám Endermanovu ruku. Co? Nádhera. To prodlužuje, jak daleko dosáhneš. Když máš v druhé ruce. Nebo, no, OK. v druhé ruce. To asi nebude originál, že? Ne. Hm. Ono to tam je na to přímo napsané, že s těma armadillo. OK. A Shit. pozor. Vyletí ze spora někde. To, kurva, Jo. to nebylo mídlo. Vedle mě přímo. Já jsem přežil. Jak jsem přežil? Do píče. Pičo, co jak zabagoval, týpek. Už na ně hodím. Který Oh, oh, oh. můžu házet trident? OK. Do draka můžu hodit trident, jo. Jo. To můžeš tím nikomu moc nehitu, teda. A ne, jo, já jsem mrtvej. Ne, kulavka. Já jsem mrtvej. Dobrý, Joši. Sice přijdu o helmu nejspíš, ale co O nadělám? můj bože, já taky. No já si ji radši sundám, já to nechci risknout. Já ani nevím, že mu dávám hity. Jo, mega málo dorobili to na všem. Jo, šel krve. Šel krve tady. Oh. Rest in peace, brother. Padají ty schránky, ne? Jak to? To nevím, mě Já žádná. nemám vlastně, já nemám looting. To bez tak zas bude... Oh. Já jsem zabil 4 a mám looting 3 a nic mi napadlo. Bez tak to budou modování, jak minulé ti skeletoní, nedrovský. Letí vaši! Takže. To je epická najednou. Nemáte někdo život jídlo ještě nějaké? Ne, já už jsem ti dal všechno, co mám. Smešuje, pozor, poletí dolů, smešne. Smeší mě, prosím. Pozor, střílí. OK. To bylo. Pičo, Tak jo. kde vzal ty kulomety? Co se děje? Oh. Píčo. Co to jde tady dolů? To jde bacha na to. Pičo. Jau! Trpěla. Au. Au. Kde je ten drak? Bugnuté. Oh. Dobrý, no nic. Já tady tohle prostě miluju. Au. Shit. Jaj. To? Kolik? 6. Jich je. No tak. Já musím dostat nějaký nahoru, že? Abych se střelil. Jo, já už jsem taky vyletěl nahoru. Shit. Se mi taky hnedka po vzletu ta elitra netko padla. Dala se. No ještě zvládáme. Pičo, a proč má další ty pičoviny na životy? To taky má. Dva draky, proč vidím dva draky? Já vidím jednoho. Já vidím dva pod sebou a jeden se buguje. No. Jau. Poslední? Ano, jo. Co chceš? Nadra, všichni jsou dole. Okay, super. Mrtko. Potřebuji se trošku upravit armor, ale. Protože nechci přijít, kámo. Endermanu nepadají normální enderperly. Asi ne. Padaj. Ne, jo, padej, ale je to rare. To nevím, jak udělám endermit na tu farmu. Spečer. Já už mám 3 třeba. Ty stává? No. Ne, nepřestává. Oh. Smešnou do mě. Au. To je debil. A ty si spawnuješ Lukáš doma? Ne. U Endu. Kurva. Pojďte hoši. Jo. To je mrdeček. Ty píčo. Smešuje, Oh. Tady kokot. Pančo, to je mě. On je silný jak zmrt, no.
kdo není v endu, tak... Oh, Oh. tak mu to nedá ten advancement, že? Když umře. Ta druhá... To ruka od toho... Wow. Já mám 2 ruce od Endermana, okej. On se nedá hitnout s šípama. Čiže když si dám ty 2 ruky tu ruku, tak No, můžeš můžu srdce. dosáhnout dál. Pičo, já se spawnu, já jsem skoro mrtvej. To už tak daleko s tou rukou, okej. Já nevím, budu se dát tady bouchat. Já to nezvládám, já to nezvládám. Nevadí. Pozor. Oj. Jak to pozor? Oh. Oh. Bude zase uprostřed. Už ho dáme. Au. Au. Pojď. Ty píčo. Pojď tam ještě. A šakři. Jo? Jo, oni nedávají jen tu levitaci, takže to jsou něco speciální šaltři. Aha. Jo. Nebo ne, dávají, Jo, ale dávám. ani jednu ne. Mě ani jednou nehytla, tak já nevím, třeba. Jestli máte někdo aspoň 2 stejky, tak vám pokouřím. No, pojď sem. Já mám 31 Jo. ryb. Ty Ne, píčo. Au. Píčo, mě to nešlo vzít. To mě vylezalo. Mě to nešlo vzít normálně. Teď už ho dáme, ne? Aha. jsou No, všichni. pozor. Skočit. Aj! Jsme všichni v endu? Ne. Jo. Au. Co se děje? Jo, já mám Můžem tam, zabít. jo. Zabij. A je. No, jakože ještě není hotovo. Cože? Jak jako není hotovo? Tak je. XPčka. Kurva! No, Co je uprostřed, to beru. A já se spadl dovnitř. Kurva! To taky. co tam bylo ještě? Ne, Co to bylo? to je hlava draka, oh my god. Víš, co mám já? Pojď se, co mám já. Kokoti. Tam vzal. No jo, ty jsi tam vzal už. Je to ještě něco, nebo ne? Nic. Byla na přízraku. Ha? Ten Phantom Membrane. A, Vidíte tu hlavu, jak normální Minecraftovou? Jo. Co to je? Za ty okakolko. Já mám tu zvuky a já teďka slyším nějaký úplně... Nějaký houkání. Či tady to před vajíčko? Kde? Tady. Ale to nepod obsidianem. Aha. počkej, víš jak? Ne, Jo. čekej. No, těžím. Proč se nezničil? Já jsem viděl, že jo? Okay. Mám torčky, počkej. Ne, počkej, já mám Kdo takovou měl klikl? No nic. Není to. jaký párek. Já jsem v tom. Já jsem myslel, že jde vytěžit. Co chcete jako dělat? Co tam děláte? Já mám torčku. Je to tam? Je tam torčka. No zás! Vajco. Kámo. Kdo to byl? Kde? Co? Ne? Ono, počkej, ono už na něčem je. Ale, no, tak tu torčku dám pod to. Jo, je tam. OK, vypadlo? Mám 2, kámo. To je prostě souboj očního kontaktu. Jak je máš 2? Počkej, já něco zahodím. Co dělá? Co zahodit? To je souboj. Ale dobré, máš ho ty. Dobré cheaty. Tak to ne. Tak tak bouchnu. Takhle, tak tě bouchnu. Dívej. Proč nemůžeme dálku bouchat? Kam jdeš? Hell no. To mi dával to. A může třeba podkopat. Už kopat Máš daleko. tak jdem do N-City. A tam se dá jak? Jdem ten crafták. Jdeme craftit. Jo, jdeme craftit. Kde ta věž? Tady. Jak? Co jdem craftit? Tady Rozbít speciální věž. crafták, když zabiješ draka.
Co tu Ostatní je? rozchopné schody, prosím. Jo, stavím. A cože tu je? Hele, Sorry, kámo, sorry. nevadí. No, Kon. když tam hodíte takový craftící station, když na to hodíš nějaké itemy ve správném pořadí, tak to vycraftí věci a tady to je hlavní věc, díky které můžeš tady vytvářet v tom modu, no, v tomhle tapeku armor třeba a zbraně a takové věci. A jak moc silná Jo. to je? Je to silnější jak To je Netherite. dost. A tam je jaká věž? Je to ještě lepší jak Netherite. Yes. Vítejte Ty se. ten meč? Ah. Ne, takovou no nic. A ty A- držky, ty drž. A jak se To jsou teda takový z toho hele. vyrábí? Takže, teď hodíme tu knížku. Aha. A co ještě potřebujeme, ne? A je Finder? Nejde. Já už si to nepamatuju, co tam bylo. Jaké? Kdo tam položil? Kde je ta knížka? Jo, tady. Ne! Finderman's Flash? Yes. Ňamka, delikatesa přímo. Absolutně plný. Jo. Akorát mám hlad ještě. Já se podívám na tu Wikipedii, no dobře. Pěkný se. Kdo chce jídlo? Když to vede mi zpátky mrkve, já ti dám ryby. Dobře. Pojď sem. Pojď. No. Jo, my jsme blbý. Enchanted Book. Jo. Není to ta, já mám u sebe tu, jo. To je ona, přesně to říkám, že to máš hodit na to, jakože na tom nejsou žádné věci. Až mám mrkve mrkve? Říče, já jsem se vzal malo jídla. Dobře, Všichni jsme dostali, achievement. Ne, počkej, co si já dostali prdel. domy 2? Jsme dostali No. domy 2. Prostě to Nevykoš to taky. no, ale jenom my 2 jako, protože jsou to jenom, my jsme dostali 2 na jedno. Já jsem nic nedostal. Já což ne. Vy kundy. A, no, protože Taky to jsme byli hodím vedle. to. Hodím to do ruky, tu knížku. Ať Ale to seberou. musel být u toho, klikněte pravým. Pravým klikni. Nebo něco takového. Pravím. Nefunguje. No. No ten advancement asi ne. No to je, když jsem na to hodil, tu knížku na to, tak udělal advancement. Mě a Mikulášovi. Či ukaž tu knížku? Ale já v advancementech... Už to mám asi, něco mi to píše v chatu. Jo. Máš L, tak by to mělo být, že to je? The End. Ne? Altar ne. of the Actors, úplně dole. tak počkej. Máte ji tam nebo ne? Nemám, já tam mám ten achievement. Give. Já to třeba Tak nemám. na Wikipedii je to lépe ukázaný. Tady to takový popřázený všechno. Tak, já to hodím na to. Čekej, stůj, víte? Jo, aha. No, když jsme hodit tu knížku na ten altar. A to je Stellaris, že? Jo, hoď tu knížku na to, ano, teď to hodil to. Mám to. Dobrá. A má to i McLavin najednou. Nice, Další díky. jedno. Co byli vedle toho, vy jste byli dál, když jsem... A co teda máme teď udělat s tím? L-ko, když zmáčneš, tak ti to ukáže advancementy v Minecraftu. Aha, a to jsou... Ale dole máš symbol té knihy. Jo. No, A co jsou teda ty guny, co můžu vyrobit? Combine elytra with any die to change its flight trail. Craft a full chakras armor. Dodge an attack with a full set of halved armor. S tím máte šanci na to, že nedostanete jakoby damage z toho hitu. OK. Tam je dement. kdo chce tu ruku Endermana? Já už je. Já. Jak nemám tu knihu? No, Díky. Díky. když dáš L, tak to tam uvidíš potom. Já si můžu To dát je- kytičkový chestplate i kalhoty. Píčo, kamož, já můžu. Discover all and biomes. 22 bylo. A v čem... 22. A na Wikipedii jsou jenom 2 nebo kolik? Deal maximum damage possible with a single dragon blade punch. Kolik máte teda Enderpearl? Já nemám žádné. Já mám 3, já 6. Já jsem všechno dal jak Mám Chimovi. Já bych chtěl tu Enderman udělat. Já žádnou. Co je Endermit? Když házíš moc často Enderpearly, tak se spavne Silverfishka fialová, která... Jo. Silverfishka. A po ní jdou Endermani a díky ní se děje Enderman farmy na XPčka hodně.
Já si udělám asi tu kytičkovou výzbroj, tady prasik. Celkem nebo jakou? Kytičkou. Kytičkovou. Kytičkou? Floral Co to má, boots, floral helmet, kytičky. Vůbec nevidím. Kde to máš? Dáš Elko, tu knihu a máš tam to brnění. The- Floral. The End? Ne, Endu? Altar of the Jo, už to vidím. Accursed. Jo, už to vidím. Kytičky. Jo. Kytičky. Musíš to dát ten upgrading template. Já vím. Pičo, ty krystaly dělají beaty. Dostal jsem Enderite chart. Jo? Kde? Proč za co? Když těžíš endstone. Aha, jo, já jsem šel netherite. Teď mi to došlo až. Jak říkal, netherite shard, co? To jsou korály vlastně, ne? Někde. Ne, to jsou korály jenom jako rostliny. Své. OK. Fuj, to je tak hnusný. Jsem to bez shaderů a taká nechuťárna. Tak tam do toho End City? No? Jo. Je to nad portálem. Nebo nad platformou. A uděláte tam někdo schody? Já tam jdu postavit se takhle a udělám platformu a portněte se na mě. OK. Já to chci vidět, počkej, to chci vidět. No, střílej. Kokos. Já slyším úplně hromy jak něco, to je zvuky. Co to je? Já slyším všude, já jsem to v tom nedru pořád slyšel, tady ty zvuky. Já jsem, i když jsem byl daleko od vás, jsem to slyšel. Mám skoro zničenou tu. Můžete se portnout. Taková výzva? Ice. Yes, mám obsidian. Co jsi udělal Ice? Obsidian. Aha, OK. To je jako já, když jsem po 50 hodinách na tomhle serveru udělal kamenný krumpač. Fá, já jsem blbý. A na koho se mám Já portnout? mám. Jdi první, protože to bude lagovat. Tak já se omlouvám, ale už to dneska ukončím, hoši, se nevadí. Co jsi přehulil? Ne, ale já budu robit zase na zahradku zítra, víš. A jdu tam brzo ráno. Laglo se to. Jo. Prosím, že to nespadne. Prosím, že to Lago, já nespadne. stavím bloky. Ne, Dobré. Laglo. nestavím bloky. Nespadlo. Tak čau. Dar. Mějte se, ahoj. to. Stavíš tu farmu už, nebo co? Kouším, no a můžu i tam třeba, když půjdu dál. Oh. Tam 1000 bloků, ne? The outer end. No jdeme. Musíme povědět elektru. Jenom, se dám waypoint. jenom zničenou. M. Add waypoint. Portal. Jak se dají waypointy? M-cam. Jo, dobré. Add waypoint. 1000 děleno 64 je kolik? 2. Kolik stacků bloku na to potřebuju vlastně? Já nechtěl to dělat. Víme, co to máš za meč? Ender Draka. Ty píčo. To jsou i zombíci. A je nezničitelný. Jo, 15 stacků. Jo, 15 stacků. 15 000. 15 stacků. Potřebuji opravit věci aspoň trošku. Já taky, hej, tak já jdu postavit to do zdi, věc. Já se pak portnu na vás, až tady udělám. Můžu se portnout na spawn a zase zpátky? Funguje to tak? Mělo by. Wow! Co? Se mnou se spawnul i ten Enderman. Z Nedru na spawnu. Zajímavé. Zdá se mi to, nebo to přidalo nějaký ten váš píčinec? Nech mě, nech mě. OG Netherite. Jak je určitě Netherite? A Netherite, teda... Netherrack. To máš zapomnět podle mě. Já to mám prostě OG Netherrack.
Z nějakého důvodu. Dík. To se jmenuje OG Netherrack. Taky. Ne, Ale je OG. sledově. Jo, tam to, takhle. Takže si zapl textury jako OG. No, jediné tohle je OG. To je nějaký zombík. To jsou si úplně jináčí mobové. Aha. Já se jdu na spawn. A ono, Našli jste Tady- ten hole nebo nějakou strukturu? ne, my jsme neudělali. Já si postavím cestu na jinou, na nic jiného. Já potřebuji si opravit věci a pak jdu tam. Aha. Já jsem šel do Netheru dělat mending. Takzvaně. Asi tak. Já si jdu na moji XP farmu. A nebo no, asi do Netheru. No, to bude rychlejší. Nether je rychlejší. Mám všichni, co jdem těžit, tak to musíš mazat. Jo, ale tak já nejdu těžit jakože kopat, já se zatím vendu. Jakože teda v Netheru prostě. Jo. To je rychlejší. To 100 FPS s shaderama. Tak možná si vendu. Okolo mě nic není. No. To já mám i v Víš, kolik je Netheru. kolik je největší rekord na FPS v Minecraftu? No. 15 000. 32 000. To ujde. Ale jakože mít 32 000 snímků za sekundu. Ale A to nemáš ve hře, to máš v endu, když nemáš zapnuté nic. Doslova, a ten jeden borec si musel přeinstalovat počítač Lunar a on si nainstaloval nějaký úplně ultra šetřící mod na to, aby měl prostě co nejvíce PSek. Bo já jsem vytěžil jeden blok a našel jsem 2 enchant debris. Já clearu všechny entity. jestli se to nějak sekne kvůli těch bloků, co těžíte a spadnou dolů, tak bude. I'm sorry. Ještě, že mám ten mod, který mi doplně automaticky do odpadu, takže já Homer drops his donut. 560. Můžu vyházet věci z inventáře, co absolutně plnej. Teď si můžu stát z toho. Tady někde to na spavnu hodně. Já mám od sebe nějaký. Beňák. Ne, počkat, ale já se nemůžu, já musím jít pěšky na spawn. Že bych se jinak zrušil lomno back. Kurva. A nebo můžeš jít lomeno back a zase spawn. A jo, počkej. No, je to tam prostě ne. Kurva, to cesta. Máš další ten back. Já ho nemám u sebe. Říkal, že máš Na spawnu, u sebe, jakože. Tak jsem to myslel. takhle. Ubeden. Jak se dostanu k tomu portálu. Pičo, ta hudba mě opět dostala tady. Cože já kliknu ten back? Já jsem v pohodě, já tam ještě mám ten port. Já taky. Tak když si tam portneš a tam na tebe a portneš si pak zpátky. No však jo, to jsem říkal. Můžu. Tak já to dělám. Ale to je se portu za tebou, ale já potřebuji tam něco stavit tu cestu. To udělám mega hustý zvuk, kámo. Proti se na mě. Pročistil Dej, proti, portál. no. Do toho My jsme u té endgatey. ale- OK, dobrý, tak to je v pohodě. Tak já tam vystavím cestu a Mm, budu mm, mm. Island. Jachime, můžeš clearnout entity. Kurva. Proč mám pocit, že se mi bugly... Ne, dobrý, já jsem měl na nějakou dobu 0 sekund z toho zbítnu věci. Já jsem tam měl nějaký
dlouho jsem tam měl to mělo se. Jo, tam se musím letět elektrou, že? Ten end fishing. Jo, můžete rybařit v endu. Cool. To můžeš chytit. Různé věci, Dobré. speciální ryby. Ryby některé jsou dobré a může s nich dělat i jídla, ale to jsou taky ještě lepší. Možná, že tam bude chytat i něco jiného, že tam třeba... Chci to zkusit. nějaké zajímavé věcičky. Jo, mám to. Okay. Chytil? Jo, to jenom když hodíš. Dobré. Já nevím, jak mám poznat, že něco jsem ulovil. No tam budou fialové partikly. No. Té partikly tam jsou právě, že? A... Jak to vypadá stejně. Ten shader, který mám před sebou černou díru, je hustý. Jo, myslím si přesně, to máš za shadery. Jasně. Já mám takový víc vanilla end, ale je taky takový jináčí. Jsem postavil, tak si mám před černou díru ten. Na tu cestu, který stavit. Já budu vlastně jinak postavit. A jo, fakt, že jo, pak tomu jdu partek jako ryba. OK. Mám tu dobrou. Tu dobrou rybu z toho mám. Crystal Hardfish. Jo, Crystal Hardfish mám z toho. Ta co bliká nebo nějaký jiný? Tak na tě přidá srdce. Aha, OK. Jo, mám srdíčko navíc. Tak jo. A to máš na furt? Jo, Můžeš mít až 10, takže máš dvakrát život. 5. Vlastně. Myslím, že 5. Dohromady 5 Jo. srdíček navíc. Jo, 5. Jo, 5. Tak kurva cool. Musíš ti sežrat 10. Tak Terraria. 15 Jo, hádek. doslova. No budeš mít 30 dohromady. 15 srdíček, 30 hápek. Jo. Mám nějakou jinou rybu? Normální, jo. Enderkoi. To je husté. Můžu rybařit endu. Ne, on se pode mnou dělal to sedlo, že abych si na něho mohl sednout. Na bridži. Tak to ne. Protože vím, že to zazuje. To je entita. Jo, proč se pod tebou dělá prostě nějaké sedlo? Ty si na to můžeš sednout, když to správně natajmuješ s shiftem, aby... Protože když zmážeš shift, ono si to vytvoří. A můžeš Ale- rybařit čakršely. Cože? No, Mhm. a když se to pod tebou objeví to sedlo, tak s shiftem na něho nemůžeš sednout, ale když se postavíš a bude pod tebou pořád, tak se na něho můžeš sednout a budeš sedět na zemi, jakoby. Aha. Podle mě s tebou ani nikdo nemůže jen tak pohnout, takže vlastně jako knockback ty to možná uděláte, protože ale pak se nepohneš ani ty. Takže nevím. Yes, já mám nějaké islandy tady. Kde? Co vidím? Můj zbro. Stromy. Jsou nějaké stromy. Jsou mangrove a nějaké bílé listí. Nevím, co to je. Ale mám nějaký biome nový. Mám ten smithing template, Který? ten endovej, OK. ten upgradeovací, víš co myslím. Jaký má entity? Upgrade. Jo, tam to. Mám problém se zvukem nebo Vojta nejde slyšet pořádně? Musíš se dát víc na hlas. Musíš si mě zvýšit hlasitost. Ok. Já jsem daleko od mikrofonu asi, no.
No já jsem právě neviděl, jestli mám já problém, nebo... Nějaká další ryba. Mm, Jak to jako poznáš, že ti bere, nebo... To tomu ti přijdou partikly. Jo. Jako ryba, jako normálně, prostě takové NV partikly to jsou. Tohle to je hodně propracovaný datapack. Na to, že to je datapack, je to crazy. Skoro jak mod, no. Ty co? Je tady. Rank Obsidian jsem dostal. ok. Růžová tráva, ok. To chci jít domů. No. Zajímavý. Nebo je fialová? Ne, já nevidím, tady taková smaží, to nevidím. Taková purpurově... Purpurová ty kon. Ne, to nejde popsat, barva. Purpurově purpurová. To je pěkná barva. Jdu se vychcat. Purpury. Čiže ty značil Purpury? nějakou? Ne, já rybařím. Jo, z toho rybařím vlastně. A pak jsou purpurová, tě asi sejetou, no. A jo, Achime. Čau. Nazdar. Vidíš to tam dole? A vidíš, že mám 21 HP ještě k tomu. A jo. Co? Ukazu to rybaření. Je tak. Kdybych teďka omylem pustil shift, no nic. Jak se jmenuješ? Počkej, já to vidím. M-I-K-E Mickey Y-X. Já jsem ho tam zhodil. A řve nebo jakože to nezabírá mikrofon? Ano, prostě stíchnul. Můžeš se napojit. Dal jsi tam podtržítko. M-I-K-E-Y-X potržítko. Jo. Můžeš. A velké M. Aha. A neboj se, jenom se napoj. Kamo, já jsem dostal šok. Tak rychle nedal disconnect ještě nikdy. Tak a teď já. Auč. Endermani nedávají žádné poškození, jako půlhápka, ok. Mikuláš se ani nekoukal, kámo. A jo. Skočil do toho voidu. Tak já se jdu podívat trošičku tady fendu. Já taky asi půjdu pro elitru. Hej, tam je úplně nějaký les. Jo? Kde? Ještě pojď za mnou. Klasické. Počkej, já jsem už letěl nějakým směrem. Co? Pick up an enderpearl, ok. Ne, ti zombíci, když vás hitnou, tak vám dají ten otravný efekt s tím, že nemůžete, taky ten divný vidr. No co je, Mikulášku? Já už to vidím, to nás. A hold, to je hold. Co vy máte hru? No nic. Jaký hold nebo co? Hold. Hello. A co to znamená? Hold biome. No nic, ne, jo. To je prostě barakní, já. Tady je voda prostě, tady je prostě voda v endu. A to Jaký nevím. strom tady? Tam je i ten šimmer, ne? No jako normálně To je za spawnutý. ultra svítící bloky. To je. Perle, to by žabosvět, proč to tak svítí? No tak to jsou ty froglight. Já vím, ale proč to s tím shaderpackem úplně oslepuje? Tak to. To je husté. To je další týden aspoň. S těmhle tím datapakem dalším. Mhm. Kam tam jsou úplně kejvky? Mám tam jít do kejvky. Kejvky? No, v tom endu. To jsou ty rostlinky, co může vyčmukat sniffer. To je husté. Aspoň nějaké použitý. To jsou to barva.
lazurové. A k čemu to je? To je ta žbánovka. Pitcher plant. Pitcher plant. Jo, v tom holodu jsou ty... Jo, pitcher plants taky. Ale já jsem v End Highlands. Mm. Jako, vysoké. Takže jo, já si říkal, proč. Tady bude hodně těžké se pohybovat, tak já jsem udělal cestu docela špatně. Ale máme dobře dané datapacky, protože tady není ten better ending, tu není, jak jsem to tam zkoušel. No. Tam přece byly ty nejdřív ty Bylo to divné, daleko, no. Bylo to daleko, no. Já vím, co myslíš. A jsou to nové dřeviny, nebo ne? Ne, tak to nemůže to přidávat nový content, je to všechno vanilla udělané. To je jenom textury a A jako kdyby změníš tomu ID, akorát. Jo. Tomu. A proto máme třeba ten Ender Flash. schopnosti. Já mám takový hustý end, protože mi tady taky kdyby padají hvězdy dolů. A mám ještě A tomu když Fulbright. vás- Ano, to je kompatibilní ten datapack s tím, teda shader pack. Takže on to vypadá hezky a je to i s Fulbrightem. Kámo, to je mega pěkný. Když vás hitne zombík, tak to taky dělá zvuky, nebo jenom mě? Takové divné. Ok, jo. A jako já mám danou hudbu potichu, ale už jenom tady něco hrajem. No, jenom to. Proč se tady ví ta kytka, kámo. To mě zajímá, jaká hudba bude u TTR. Vypadlo jméno toho bose. Je to Fireblaze nebo to Empress of Light? This? Empress of Light. No, Ancient This? Yes. Hell yeah. Ancient This? Něco, nevím co to je, ale jsou to bloky z toho. Počít to? Co to je? To je shipwreck? Nebo to, ne, co to je? Ne? Mě ošidili. Tady jenom pár bloků toho, ale nevím kam to vede. Je to z boku skály a je to písek. Co? Je to truhla? Nic. Tak to je shipwreck. To je shipwreck z toho. Ancient Cities. Ale počkej, tady jenom jedna truhla, nevím kde druhá, protože je to ve skále. OK. Železné trapdory, ohniště. Ale na boku, ale já nevím, jak se v tom mám vyznat. S tím pískem to ještě horší. Pada. No ale je tady hlína, takže pomocí lopatky to můžu vytěžit. Se vyplatí. Ale to taky mám něco z Enchant Cities, nějaké bloky. Jenom Ancient pár. Cities, vy jste úplně někdo jinde. Vy jste forwardu, pokud hledáte Ancient Cities. Ale nevím, co to je. Tomu se říká ty vole, jak se jim říká vole, End Cities. Ne, to mám spawner. A jo, jsem... Spawner Ty na máš ty. Teď Ty jsou máš spawner na endemity. Endermity? Ty chcem, Jo. ale nevím, jak jsme tam dostali do toho... Hell no, mega. já mám perly, když tak. Já už mám 15 perel. Co? No dobře, tak budeme mít právě. A proč to nevím? Ue. Už jste něco našli zajímavého? Ani ne. Našli jsme ten halout. OK, Tak OK. barevné stromy. Já se na vás teleportnu. Můžeš klidně na mě, já jsem daleko. Aha, protože já jsem si teď vyklidil inventář, takže rovnou můžu skočit. Krištofe, jestli si v Terrarii zabil tu Wall of Flash a měl jsi tam nějakou poušť, tak takový ten barevný biome s unicornama. Wall of Flash je to, co ti dostane do hardcoreu? Yes. Jo, tak u toho jsem skončil. Yes. Tak to tam je taky biome potom s barevnými stromama a unicornama a pixies a tak. Jo, to vím, to jsem viděl v nějakém videu. Yes, tak No, to tak to tady je. je v Minecraftu, no. To je za crazy. Ty zombíci mají mnohem víc životů. Pojď se na ně, vidíš je? Kurva. Viděl jsem tebe. Takže ona pokračuje nahoru, ta loď? Jako svět, jak je to veliké ten end. Mhm. Je na boku nebo ne? A však on je v normálu velký, ne? Ne, takhle vůbec. Já jsem tady poprvé. Ano. Já jsem to ještě nebyl. A to by mělo být něco místo té elitry, aspoň v tom. Jsi v životě nebo v endu? No tady. Na Drakovi, jo.
To jo. Já jsem naposledy tak moc hrál Minecraft, že jsem zabil draka, když to ještě nebylo. To jsem ještě hrál na PS3. OK. To už je skill, kámo, to už je skill. Jo. Takže ani pořádně neumím craftit kvůli tomu, protože jsem celý život hrál na PS3. No jakože celé dětství. Já ji rozumím. Co The je? Deep Slate hory. The Nest. Oh! Brutální díra, pozor. To prostě tady shipwreck, ale to jsou úplně random bloky v té skále a já nevím kam těží. O ne. Mám drabajte na křídlech. O, jaký fialový les. Jestli tady nechám nějakou dobrou truhu, tak... To vypadá jak ty mlžné hory z Pána prstenů. Je s tou lodí. Hm? Tu spadne. Kam jsi to dokopal? Tady jsou truhly. Ty stromy jsou dobré znamení? Ty endermy. Jo, ale jich tady miliony. Jo, tak to si našel úplně to samé, co já. Tam něco svítí. Portál. Do zpátky, to je endgate a další. To je zase ona? To je další, no. Jo, to je další. A tam bude další drak nebo něco? A tu tak otravný ten. Chceš nějaký stan? Kokos. Jaký kemp? Ne, lák dobrý. Není dobrý. Špatný. Explore the map. To jsou ta endermana? Ne, to jsem našel v bedně. Výpad 3 gasty 2. To je gasty jakože. No. Kamo. A proč super spavnu, když mám torčky? Kam vyzla? Tady. A k čemu jsou Ender Shardy? Musíš si kouknout do té knížky. No to kraftění, ne? Něco s craftingem tam je, no. Takže to není ze základní hry. Okay. Book Enchant 5. To je Book Enchant 5. Ne, Je to Brook nebo Book? Oni to točí na té Wikipedii nemají všechno, takže je to... Jak už myslím, že to ten... Jak je ten, že dostaneš všechny ty efekty. A hodně ve DGD. A proč jsem to dostal z toho... Co? A tady už můžu najít to? Ancient City nebo ne ještě? Samozřejmě, všude ho můžu najít podle mě. Proč je to... What? V tom advancementu to popisuje jako, že jsem dostal enchantment, který je používaný pro funkce, nevím, co to znamená, solely for function. A že nejsou pro hráče, takže se to promění v bin of Arthropods v mém inventáři. Takže mám hmyzákovou záhubu 5. Bin of Arthropods 5. A bez ní to Crazy. A jak vypadají ty srdíčka? Srdíčka? Jaké srdíčka? No, jak můžeš dostat víc? Kde to bývá? To musíš rybařit. OK. Ve Voidu. Prostě hodíš prut do Voidu. Yes. Hoši, zjistil jsem, že můžete najít suchého gasta i v endu. A ty gasty, já si musím najít ještě gasty dvojku, jestli tady můžu dát. Tady jsou skeletoni dokonce nějací. S mečema. Okay. Jako jdu stále rovně a nic se nenašel zatím. Děláme pak to, portál k tomu portálu end. Můžem. Ono na Wikipedii žádná není ta... Void release. Gasty. Catch your, jo. A je to taková hard ryba a každý biom, ve kterém rybaři ti dávají jináčí věci. OK, nice. To je cool přídavek. Měli bychom na to hned
Měli jsme to hned využít a udělat tady farmu. A fakt fish farmu. Aha. A mám to. A to je teda perma, to srdíčko. Já vůbec nevím, kde jsem. Píčo, Ty to je, zažereš tu rybu. však to je nejvíc OP. To je skvělé, kámo. Reálně může být OP tady s tím tímto topekem. To vole, no, jsem plánoval, že to nebudu hrát už tak dlouho po drakovi, ale vypadá to, že tohle mění plán. Druhý chapter. Aha. Takže o 2 Doslova. týdny později na draka, další týden grindu. Mhm. No ale co přijde pak? To už to bude muset fakt modovat. Asi. Nejlepší je, že jak budeme mít povinné praxe, já budu v Brně a tam bude milion akcí, na které budu chodit. S rodinou. Tak jo. Když mám teďka tento týden. No tak nějaký ten ještě najdeš přece jenom, víš co. Asi možná jo. Tu je end kráva. Ale to je normální kráva, ale je fialová. Prostě fialová kráva. Říště, já jsem se nekoukal. Milka! A jo. Ale padá z ní normální maso. Ale tady je nějaký hád, jako ten domeček malinký. Enderkoi 7krát. Mám 7 rybiček. Taky rybařin. Rybářský prut. Tak jo, beru. To je rybářský ten tady. To je další enderkoi. To je s vodou. Jsi jednu rybu dal. A, už nejde? Pojď mi nějakou zase, vole, srdíčkou. Když mám normálně vymaxovaný prut, trvá to jak píča. Já mám Lack of the Sea 3, Lure 3, Unbreaking 3 Mending. Jako kniha? Ten prut. Joho. Co mám je? Jako, ty juicy jsou tady tak normálně vygenerované jako schování. Já mám pocit, že jo. Já jsem taky spadl po nějaké řítě. A ty stromy jsou hrozně cool. To je ten Cherry Blossom typ, ale vypadá to jako Chorus Fruit prostě. Tady jsou taky nějaké, no. Nevím, jestli to je to, co myslíš, ale... A ty Froglighty jsou taky hrozně hezké. Už jsem 2000 bloků od našeho portálu. Já vůbec taky nevím, kde jsem. Takže tady v dohlednu nevidím žádné další ostrovy. Pičo, ale ty srdíčka padají. Ale ti už? Jo, druhé. Kokos. To je zatím jedno. Ale už mám ten smithing template, ten který potřebuje ty armory. Nevidím, ale ono se přede mnou vygeneroval další chunk. Víš co, tady nutě jeden za ty 2 ryby. O, jaký žlutý les. Tam se taky generují chunky až potom, co k ním přijdete? No tak, to generujeme všichni. Jo. Nějaký nový? Mám. Žlutý takovej. Taky mám něco takového, ale nevidím na to na minimapě zatím, takže... Já jsem chytl teplou rybu. Hotvý, nebo barvná. No, taková fialová. Aha, Jo, to je ten Endercoin, ne? Aha, asi jo. to je Kanye West. Když Ono už je projdu, 9. když projdu tím portálem Co? z druhé strany, jako, tak se vygeneruje. Novej. Je také strany druhé. No jako když projdu Píčo. portálem jako z těch... No, ještě nevygenerovaného portálu na Main Island. No. To ti portne na Main Island. Takže to nevygeneruje. No, nemělo by, myslím, že. Za každého draka je akorát novej. Jep. To je v píči, že je 9. Asi tak, no. Ty jsi mi úplně teď převrátil svět. O ne. Něco jsem našel. Vyžít si funkce, jako tu dal věci. Ominus vault. Ej, to byly Něco jsem našel. operátory. No, nám, já jak mluvit Kurva. ukazuje komandy, co běží a nám to tady vygeneroval nějaké včet. Mě to hodilo prostě ten mining fatigue. Na chvilku, ale jenom. Zajímavé. Jako by jumpscare jsem prostě dostal. A, něco jsem našel. Velkýho? No, No. Ancient Cities type. Co? Ancient Cities. Entities. No vidíš.
Ale načítá se to fakt pomalu. Vyčedič. A zase si dostal nějakou věc, tak to ne. To pojede do to pořád. Spám v tom chatu. Hm. Base root chains, spawn crystal, small, O, co to je? To generuje nějaký ty struktury. OK, jebu na to. Jak jsem já? Vítej ve Chci ty- městě. Jdi dál, co by se mohlo stát. Cože? Já nemůžu nic těžit, to je brutální. To je dungeon? Nějaký. Pojďte se na mě klidně. OK. Ty jsi dvojka, že? A ty máš tak silný manifetiky, že nemůžeš těžit nic a je to tady bugnuto, takže to rozumíš kreativu. Aha, Mikuláš tady taky. Ale Pičo. to je moje, když tak jo. Ha? Hej, Kurva. já se bojím. Tady mi nemá být ty bloky. Pičo, ale lezeš tu po řetězu. Kurva. Kamu, tu je někde Guardian? Ne. O ne. Ty kokos! Jste spolu silní. Kurva. Co mi dalo mining fatigue? Tady není ten Guardian, to Abyste prostě... mohli- Musíme cítit ten abyste krystal. mohli- Tady vidíš ten krystal? On je označený, ten krystal. Máš ty krystaly označené. A jo, A ty musíš ničit, aby se ti... Oni dělají damage jak svině! OK, chápu. A kolik potřebuji shulkerů, abych mohl mít ten shulker? Nebo... Crbox? 2. Shulker shelly. Jo, 2. Pičo, nice. Ne, jakže vidím před sebou Guardiana, hej, proč jsem dostal Guardiana? O, dostane koláč nějaký. A shulker body. Jako jídlo. A jak to, že jsem před sebou viděl Guardiana? To nedělejte. Endurance potion. Tady někde zatím je ten Vault. Jo, jsem našel taky ty entities, asi co říkáte. Ble. Je tam Hoši, co to je za skeletony? Je to tak? Pičo, já jsem úplně vyjebanej. Jak jme? No. Je tam vzducholoď v tom vašem? Ne. Tak to jsem to našel. Já jsem našel entities, ale ze vzducholodí. Je viděl Pičo. Entitu? Jako já nevím, co tady je. Ale to je normální entities, ale vypadá jako Čína, nebo prostě něco takového. Čínský, Už. čínský styl. No. Čínský, normální, úplně klasické. Teda entities. No. Tady je jeden Vault, který potom budeme muset otevřít, podle mě. Tady jsou ty spawnery na klíče. Jo. O ne, kolik tu je? Hodně. Tam jsou spawnery. Ty tady, to jsou Ender Zkušenej. Silverfishky, to jsou, oni jsou větší. O kolik? A docela dost. A padají ty nether pearly. Enderpearly. Ja. O, mám klíč. Mám 2. Chceš jeden klíč? O, jo. Píčo. Jo, to otestovat někde, počkej, někde jde nějaký ten... A, tady jsou další klíče. Ale mes, Já jdu A se... jsou i ty velké volty, potom, Píčo. nějaké. Tak to nejde stavět, to je největší. Prostě hnus na těch schodech spíčených. Musíš držet shift a prostě až u toho bloku tak Jo, skočíš jenom. tak máme tu vzducholoď. Máme? Jo. Fakt, že jo? Aha. No nic. Jakže vidím průhlednou cedulku v netheru. Dobře. Vidím jenom ten text, myslící na vzduchu. To je jako bug? Já nevím, co se stalo. No jako při tom všem, co tady je, se nedivím, kdyby to bylo. Já mám nějaké texture packy, takže taky unátím. Hoši, Ale kde jste? jednu cedulku jsem tam viděl. Jako krystalu. Jo. To je achievement. Jo, to tam v té lodi jsem viděl ten krystal nějaký svítící. Aha. Ve vzduchu lodi. Jo, takhle. Jo, ok, tak je to. Jo, teď se to dá těžit, to byl ten. Oh, Je tam? mám jaký lepší klíč. Mhm. Vystavte vzducholodi. Předpokládám, že tady z tohoto dostanu elitru. No tak. Modré barvivo, Ty elitru, ale raketky. tam zničený. Elitra? Zničený. Aha. OK. A máš ještě klíče? Mám, to je ten dobrý klíč, jsem jenom jeden. Oh. Ale mám ty 4 základní. Můžeme vystavte vzducholodi. Já jsem v té chodí.
upravit armu. Uh, Tady za máma. Tady už nic ne... počkej, to je ještě normální. čekám na klíče, chci už gambu. Už dlouho nebyla. Armor nějaký, semínka, tak to je banger loot, kámo, to vám řeknu. Je z toho hodně věcí, ale. Takže. Protection 4, Unbreaking 3, Mending. Iron Plate, Beetrooty, Levitation, Ender Shardy, Quick Charge, Lure 3. Takže nic z toho neberu. Počkej, já si ještě rychle enchantuju tu Elytru. Můžu vám někomu dát tu horší. Já si tak nemám zatím ty ani rachytle. 432 durability, to je crazy, jak moc to je. No. Ale na to potřebuji Nejlepší. rachytle, ne? Můžu ti když tak nějaké dát. Ok. To má No, ty jich máš 20. Děkuju. Hledej klíče, na to máš jeden klíč. Tady určitě, ne, 2 klíče jsou tvoje. A můžu to spojit, ne? Ne? Ne, tohoto ne. Oh. Shit. A to je pravda. To se Aha. můžu spojit. To nemůžeš ani pokládat bloky s tím ani cetí. Ne. Jdi rychle na vrch a tam rozbí ten krystal. No, asi zkusím s tou... Počkej, ale k tomu se mám dostat k tomu té když mám... Mám mega husté krovky. Mám Vím. Shulker Já Wings. vím... Či jako, že... Hm? Jak se dostane k té lodi? Enter Perlo? Unbreaking, Já tam nebyl. je protection 4, Unbreaking 3, Mending a Dry Chest Plate plus. Yes, tak to je banger. Mám permanentní Elytru. Co je s tou Elytrou? No, konečně už letí. Proč zase neletí? Proč se rozbila hnedka? Proč mi nejde otevřít ta čestka? Jaká? Tam, O. tam je takový, musíš mít dva druhy klíčů. Ty horší tady si Kurva. můžeš otevřít. A našli jste nějaký horší? Byly tady. Mhm. Prostě od raketu Shulker Boxu. Ok. Fuj. Tak, a Máme nečistka. silverfishky? Ne. Počkej, máte někdo krafťák? Ne, vlastně, jo, na to potřebuji krafťák. Fuck, máte někdo krafťák? To jsou Ale- dobří silverfishky, Ale myslím, že mám dřevo snad. Ne, nemám, sorry. Fuck. Koláš, máš dřevo? Nemám. Do píči, já. To někdo Shulker Box? V pohodě, mám hromadu. Ani jeden do začátku. Nic. Mm. Dávno. Dobrá. Po jaké době můžu využít zas tu čestku? A prostě už nikdy. Kurva. Na piču. Doslova. Kokot. A už jsem z toho úplně zdrcej z dneška. Je to brutál. Mhm. Je to Brutus. Kotel. Brutál. Kamarádi. Já jsem našel nějakou strukturu. Další? Jo, ale není to N-City. A jak vypadá N-City? No to v čem si byl, jenom to není takový... To je. Je to jednoduché. No. Jo, Okay, to je tohoto, okay. ale to je tohoto Ancient City, jakože teď jsme. To je prostě Okay, předělané. okay.
Maga, já mám konečně prázdný inventář, nevěřím tomu. Já jsem Jebu našel na to. nějakou mapu. Jebu, Já taky. jebu. Nechme, to je mapa k N-City. To možná psané, k čemu to je. Stellarity. No a na tím máš napsané End Village Explorer Map, já jsem třeba našel. End Village Explorer map. Mám. Piča. Taky to mám. Tak já to jdu najít. Už jste to prošli celé nebo ne? Neprošli. Jak pořádně funguje Elytra s těma rachytlama? Musíš dát prostě dvakrát mezerník, začneš lítat, to máš to horší, takže hej. Stofy. Aha. Čau. Jak to teda funguje? Dvakrát mezerník? a pak dáš to takový a to tě vystřelí. Nebo mezerník, když jsi ve vzduchu. Jo, Když ano. padáš, tak mezerník třeba. Ja. Ale já nemůžu skákat ani. No musíš spamovat ten mezerník v tom tvém případě, protože máš to horší. Oh, kurva. Ominous bottle, ominous bottle. A jak se přistává? Mending se dostal, ty kokos. Na co? Mám zájem, nevím. Knížku. No. Jo, Piči. já jakože víš, co to ústa. Jo. Já jsem něco našel. Něco brutálního. Piča. Nějaké město obrněné. OK, to je... Je to půl takový ovál, nebo něco? No, jako zatím to vypadalo jako kruh, ale neviděl jsem na druhý konec, to nenačetlo. Tam možná bude ta Empress of Light volat. Jsou tu zatím Jo. jsou tu golemové. Tak Hej, tak to si asi našel to stejné, co já. Já mám k tomu Promiň. tu mapu. Lidi, dávajte si pozor, až budete spawnovat ten lepší portál. Oni se spawnují ve full netherite. Jo, hej, Stofy, já jsem u tebe. Aha. Lepší Já jsem portál. měl mapu. Portál, lepší takové ty Ale otevírací reálně je bedničky. tu hovno zatím. Jechme, portni se na nás, to je úplně dobré. Počkej, nemůžu. Hroty mám. Mám tady Ale- full diamantové zombíky, au. To jsou fialové krávy. Kamu, to je prostě vesnice. Aha, ale bez Bez villagerů. endu. Další v netherite. Máš full netheriteové věci. To je hustý. Villagerové nemůžou jo, být v endu? No, To jsem ještě nějaký lepší klíč. Kill that purple key. Opens ominous vault in the end cities. Jo, takže nahoře, když bojujete na té lodi, tak tam dostanete speciální, který je speciálně na elitry. A tady tyhle ty jsou ty lepší. A nebo ten a lepší vault. No to ne. co to je lepší než Elytra? Co? A co je lepší než Elytra? A upgrading tablet jsem dostal, diamantový meč, diamantovou helmu, diamantovou lopatu, Píčko. Terleurus. Kumba. Hrozně moc věcí. Úplně. Dostal jsem možná Royal Jo. Jelly. Pořád to něco padá. Okay. Cruise Plating, OK. Bad Omen 3, OK. Royal Jelly. Oh, hello, 2 ingoty. OK. Ne, vlak nechci, vlak. Sorry, já jsem najel do zóny, která byla načetlá a trochu se to vypíčilo. Sharpness 4, Unbreaking 3, Ambush 2. Kurva. Takže mi nepadají klíče z toho, nebo ty nepadají itemy. No, nevím, itemy vypadá z Pavneru ani. Pičo, aha. Jo, padá něco. Kurva. Oh, klíč, dobré. Já jsem si tu Elytru zničil. Čuku. Eh.
tu není hlava, je tu hlava draka. Tak vzali jste jí z té lodi? Vezmu ji tam potom. A když Já jsem jako tady ještě pořád. Jo, musí se zničit všechny ty Mhm. krystaly, to je blbost. Aha, a ta lahvička jedna je jenom na jeden spawner. A z enderfishek jo, z enderfishek padají ty perly. Mhm. Co, všechno, jo, Enderfishek. Dáš lepší klíč? Celkem hovno. Tu je. Kdyby to byly aspoň nějaké biomy. Tady je furt jeden ten samý. Tady je 22 biomů. Co? No. Koko, tak to já mám štěstí. Potřebované věci, haut ingoty, hodně haut ingotů, hodně haut ingotů. Um. Dá se v endu pokládat voda? Jo. Jo. Čo? Potřebuji 4 American 3 diamantová helma s trimem. Mám 32 haut ingotů. Mám další nějaký nový Option bio. 3 pickaxe. Vy jste kluci hrozně rychle zdrhli. Jo, tak tam nic nebylo. 32 haut ingotů už mám. A ty vole, to nic neznamená. Vůbec. Jo, jako. Jeden z nejlepších armorů, co tu je. Ale hovno. Mám ještě jeden klíč. Proč jsou ty silverfishky 3x větší než normální? Jože jo, to jsou enderfish. Oni se jmenují enderfish? No, nemenuju, protože to nemění jména, ale spadají z nich enderperly. Jo, to, aha. Dobrá, bylo vlastně. Klíč? OK. Purpurky. Počkej, já se pornu na tebe a já mám ty lepší klíče, lepší klíče, mám ten ominous efekt. Ještě tady otevřu jeden. Já už jsem to tady, ale já ještě nemám ty sundané všechny, ale Jo. tady to budou stavit bloky. Ja. To je taky zničený pro všechny, já se pak na tebe portnu. Mám nějaký ender disk. Vždycky bych chtěl. Portion 3, efficiency 4, efficiency 5 a breaking 3 mending lopatky, ty vole. Dvě. Si dal 3 plated 4, tak jo. 47 haut ingotů. Ty haut ingoty nejsou tak rare, očividně. Mám nějaký Spire Armor Trim. Jaký? Spire. Spire to je taky ten fialkový. Jo, jo. Aha. Ztroskotaná loď, ale jakoby End-City. Sharpness 5, efficiency 5, knížka. To ujde. OK. To je maximum ta knížka, no. Reál, že mám jeden. Železný krumpáč, jediný dotek, účinnost 4 a nerozbitnost 3. No nic. Pojď, já tě nám teleportace dal. No ale nepůjdu tady stavit bloky. To nezvládnem. Tak jakože dobrá. Já tu elektro můžu tam. Já už mám tu pojďte, že mám za litru už. Já, no dobré. Ty máš taky takovou? To je normální. Aha, já mám taky. Jsem si, že Jo, normální. ale já už mám pojďte, já mám tady takovou, ne?
Je to normální? Pojď se. Aha, to je úplně dobrá. Ne? Že to tam nejde. Ho. Ne. To už mám zkušenost s chestplatem. Já jsem ti něco hodil. Bylo. Ne, co? Já jsem kokot. Co jsem ti hodil? Jo, A ty máš to větší. větší. Jo, No, no, jako- nějaký malý. Jsem menší mnohem. No, proč jsem snědl? Kampar, já jsem snědl. Zkoušel jste jíst tu hlavu toho chcípáka. Čakra. No. Levitace Já jsem předpokládám. nevěděl, že mi to dá hlad, až mi to portne někam úplně. Počkej. Ještě k Kde je to portlo? zombíkovi mi to portlo. Ne. Jak jsou jako ty spawnery, ať dostaneme ty lepší klíče. Mhm. Jsou fantomové. Jsem blbej. Ty jsi zabil. Počkej, já jsem back. Já jsem omem pomoc toho meče. A jak se máš dostat k té píčovině? K tomu krystalu? Z druhé strany, co? What? Jo, bo... Tady, mám to. To byly Máš nějaké to tak pozdější. Kolik to mám vrstev ten end? Vrstev? On je prostě Mhm. vysoký, fakt jak si... Jakože vrství, že bys mohl jít ještě nahoru do nějakých biomů? No, spíš dolů. Jak je? Co sakra? Jak mě tam Bude zbyt úplně... To? Zabije... Chceš pomoct? Nebo jsi zničil ten krystal? Nemohl jsem, protože tam jsou u toho, jako ne, já jsem snažil potom řetěze, a oni mě se byli dolů. No, jsem u toho, dobré. V tom řetězu? Já jsem Jo, šel potom víš jo. řetězu k tomu. A už máme všechny, ne? Mm-mm. Mhm. Já jdu spawnovat, pojď sem, pojď na mě, portni se. Tak počkej, Oh. nedávej to, já jsem mrtvej. Ne, jenom věci. Aha, promiň. Kam je to portne? Je to portne na čtení terénu. O ne, kde jsi umřel? Nevím. Nějaké, to je posledním... Na Pojď čtení na ně. terénu. O ne. Už to můžeš, Co? už můžeš, dobré. Já si tě pojďme do domu. A já tu nejsem. Mám tvoje hrobaček. Ale... Jen to bude říkat na čtení terénu. Tak se jdi odpoje připoj. Kde jsem? Já vidím Stronghold celý. Já povalím hoši. Utíkej, Utíkám. jsi krásně. Jo, to asi ne, protože vím, co mě čeká zítra, ale... Budu se snažit. Já jsem byl v nějakém bloku a viděl jsem Dobrou. Stronghold okolo sebe. No, takže konec tu, takže dobrou noc. Jo.